Většina Pražáků už ví, co se děje mezi Vysočanskou a Hloubětínem a většina našich diváků už ví, o čem bude tohle video. Takže my jsme teď na Palmovce, kde už o sobě výluka dává vědět, a to tím, že zde je ukončená 14. Důvodem, proč zde končí 14. je ten, že výluka vyhnala 16. na Vysočanskou. A jak se tady lidi mohou dozvědět? Informátora bychom tu hledali zbytečně, cedle v metru taky, tak tady máme alespoň jednu velkou na nástupišti. Šestnáctkou jsme se dostali z Palmovky na polikliniku Vysočany, odkud už jezdí náhradní autobusová linka X16. A to se tady lidi mohou dozvědět pomocí malých letáčků v označníku. To jezdí odsud podle tramvajové trati přes nádraží Vysočany, Špitálskou, na Nový Hloubětín, odkud na rozdíl od tramvají jede přímo na Lehovec, kde se otáčí, a pak jede směr Hloubětín, Belská a Nový Hloubětín, odkud jde zpět na polikliniku Vysočany. Ta se zde obrací tak, že z výstupní zastávky jede do křižovatky, kde se otáčí, a nejde rovnou do nástupní zastávky. V případě, že má velkou pauzu, zajíždí do obratiště Českomoravská. Teď jsme se dostali na Vysočanskou. Zde se o výluce dozvídáme v obou tramvajových zastávkách a dole v metru. Zde si můžeme prohlídnout dočasně zřízenou zastávku Vysočanská ve směru z centra. Během několika let by se v místech této dočasné zastávky měla zřídit trvalá zastávka v obou směrech náměstí OSN. A všimli jste si, že v konečné zastávce tramvají Vysočanská X16 nezastavuje? Přiznám se, že nevím, proč to tak je, ale vzhledem k charakteru linky je to divné. To znamená, že lidi musí vystoupit už v předchozí zastávce nádraží Vysočany nebo z Vysočanské dojít pěšky na zastávku Špitálská. Dál už tedy musíme pěšky anebo autobusem. Většina lidí využije metro nebo pěší chůzi, proto jezdí autobus celý den skoro prázdný. To asi proto, že zdejší trať je téměř zbytečná. Tomu nasvědčují i fakta, že při velkých změnách v roce 2016 se zde uvažovalo o provozu v solovozech. Došli jsme sem, kde je travnatý koberec uprostřed tramvajového pásu. Jedná se o travnaté čtverce, které sem byly vloženy jako pucle a teď jsou zavlažovány, aby rychleji srostly. Tady si můžeme všimnout, že koberec už dobře zarostl, ale zarostl natolik, že tady není už ani žlábek pro tramvajová kola. To znamená, že v tomto stavu by ani tady tramvaj neprojela.
Došli jsme ke konci výluky na Nový Hloubětín. Tramvajová trať z centra zde zatáčí k vozovně, kdežto náhradní autobusová linka X16 zde jede rovně až na Lehovec. V opačném směru jede X16 z Hloubětína a tady zatáčí a pak jede směrem do centra podél tramvajové trati. A jenom tak na okraj. Poslední výluka zde proběhla v roce 1973. Nicméně, tato dnešní je dobře zorganizovaná. Možná by se mohlo přidat na tabulích, ale to je jedno. Já vám děkuji za slednutí tohohle videa. Budu se na vás těšit někdy příště. Ahoj!